dneska Rybiku. Tak nám držte palce. Já vám to pustím z mobilu. No, ne. Jsme to zalekli toho tempa. V originále je to velmi rychlý. A nacvičí to pak, to je hudba. Takže vydáme poslední. Z kartu to bude Piráti z Karibiku. Předposlední. A pak na úplnou rozchodnou vám dáme jenom takovou pozvánku. Jestli se nám podaří udělat takový výběr z muzikálu West Side Story, tak pak bychom vystoupili potom v kině, zhruba v půlce června, společně s tanečním oborem, takže to bude jenom taková ukázka toho, co možná zahrajeme, že? Když pocvičíme. Tak jenom to. Thank you.